Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video budou svaté grály pro rok 2015. Jdeme na to! Tohleto video letos natočilo extrémní množství youtuberek, takže doufám, že moje verze vůbec ještě někoho zajímá a nebudu se dlouze vykecávat, vrhnu se hned na to. Začnu věcma na vlasy a jako první tady mám tenhle ten suchý šampon od značky Batist, kupuju ho teda v DM Drogery, jeho 200 ml a stojí 139 korun. Já tyhle ty šampony mám úplně nejradši, vyzkoušela jsem spoustu suchých šamponů, ale vždycky se vrátím tady k tomuhle tomu. Nejradši mám růžovou variantu, která dodá vlasům hodně velký objem, ten se bohužel v DM Drogery sehnat nedá, takže sahám často tady po týhle z té modrofialové verzi, no a je to svatý grál, nedám na něj dopustit, viděli jste ho u mě už několikrát. Druhou věcí na vlasy je tady tenhle ten duální spray od Avonu, obsahuje teda 5 luxusních olejů a já jsem si ho strašně moc oblíbila, nádherně voní, krásně ty vlasy vyživí za celý roztřepený konečky a dodá opravdu suchým konečkům vláhu, takže ty vlasy nejsou skrepatělý, nejsou vysušený, nejsou rozlítaný a já si tenhle ten spray nemůžu vynechválit, jeho 100 ml a vyšel mě asi na 79 korun. V každých svatých grálech se objevily sprcháče od Balej a ani letos to nebude jinak. Sprcháče od Balej mám strašně moc ráda. Seženete je v každém DMku, jejich 300 ml a stojí kolem 25 korun. Mají širokou nabídku parfumací, takže si opravdu vybere každý. No ale musím říct, že letos k ním přibyl ještě jeden svatý grál a to v podobě sprcháčů z manufaktury. Já jsem tuhle tu značku poprvé vyzkoušela až letos a to díky Jaje. Odkaz na její kanál budete mít dole v infoboxu a musím říct, že jsem se do těch sprcháčů naprosto zamilovala, krásně to voní, hezky pěněj. No a nemám, co bych jim vytkla, tady je cena trošičku vyšší, je jich teda 215 ml a cena se pohybuje někde kolem 120 korun, nevím úplně přesně, ale já mám manufakturu hodně z ruky, musím kvůli ní až do Prahy, takže se držím spíš těch balé a sprcháčů, ale až budu mít cestu zase do manufaktury, tak si určitě pořídím nějaký do sbírky. Poslední věcí do sprchy je tady tenhle ten odličovací gel od značky Synergen, který seženete teda v Rossmanu, jeho 150 ml a stojí kolem 39 korun. V nabídce je v několika vůních a taky je rozdělený podle toho, jakou máte pleť, takže si opravdu vybere každý, já na něj nedám dopustit, skvěle odličí i vodě odolný make-up a navíc příjemně voní. Stálicí ve svatých grálech je tenhle ten denní matující krém od značky Dermacol, toho je teda 50 ml a cena se pohybuje kolem 190 korun. Bohužel nedávno ho Rossmann vyprodával a údajně se dá sehnat už jenom přes internet, což mě docela jakoby naštvalo, protože tohle je opravdu nejúžasnější krém, který jsem kdy měla a tuším, že se objevil v každém vydání svatých grálů. A musím říct, že se sadil z prvního místa i matující krém od Rioru. Tenhle ten krém mám strašně moc ráda a vím, že někdo si stěžuje, že mu ucpává pory, mě to nedělá, já ho mám opravdu strašně moc ráda a jestli někdy na něj natrefíte, tak si ho určitě kupte. Jako další tady mám tenhle ten měsíčkový ochranný balzám od značky Veleda, jeho 30 ml a dostala jsem ho k recenzi, takže přesně netuším, jak se pohybuje cena, ale pokusím se to dohledat a nalinkuju vám to opět dolů do infoboxu. Tady tenhle ten balzám se dostal do svatých grálů na poslední chvíli a je to opravdu největší svatý grál letošního roku. Já jsem měla teď v prosinci strašně problematickou pleť, hodně se mi loupala a dělaly se mi strupy. Bylo to naprosto příšerný, úplně jsem se styděla chodit ven. Lidi na mě divně koukali a bylo to opravdu nechutný. Tohle jsem si třikrát nanesla na noc a jednou jsem si to nanesla jako podklad pod make-up a musím říct, že ta pleť se zlepšila. Všechny strupy zmizely, přestala jsem se loupat, zase můžu chodit jakoby po ulici a lidi se na mě jako neotáčejí, neodsedají si v autobuse, je to naprosto superový. Poslední mazadlo, který vám tady dneska ukážu, je tohleto tělový máslo od značky Sien, který seženete teda v Lidlu. Jeho 400 ml a cena je kolem 129 korun. Tohleto je už moje druhá varianta, předtím jsem měla mango, teď mám teda čokoládu a nedám na něj dopustit, je to krásně hutný, dobře se to roztírá, skvěle to hydratuje. Stálicí ve svatých grálech je i tato Rexona Maximum Protection, je to teda antiperspirant, obsahuje hliníkový soli, jeho 45 ml a cena je 150 korun. Já si ho teda vždycky kupuju, když je fakt 1+1 nebo 50% dolů, protože 150 korun přece jenom je to vyšší cena, ale je to jediný antiperspirant, který mi opravdu pomůže. Jak už jsem říkala, obsahuje hliníkový soli, což by někomu mohlo vadit, ale já to neřeším, hlavně, že se nepotím a nemám nevzhledný koláče pod paždí.
Isana Yang, náplasti na akné, další věc, která se probojovala do svatých grálů na poslední chvíli. Tuhle tu věcičku jsem objevila zhruba měsíc a půl zpátky. Jedná se teda o takovýhle kulatý náplasti, který jsou dost podobný těm, co se používají na opary. Funguje to i na podobném principu, kdy si to nalepíte na 8 až 10 hodin, ráno to sloupnete a pupínek by měl být zahojený, míň výrazný a skvělý je na tom to, že to nezanechává strupy, takže i když vám tam ten pupínek zůstane, tak se dá v pohodě zamaskovat korektorem a nedělá to takový ty nevzhledný fleky. Mám to otestovaný už několikrát, je tam 36 kusů a stojí to kolem 40 nebo 50 korun. Obsahuje to kyselinu salicylovou, takže vám to opravdu ten pupínek hojí a v případě, že vám tam zůstává nějaká nečistota, tak ta náplast vlastně tahá tu nečistotu ven, takže se nehrozí, že by se vám tam ten pupínek udělal hned zase po zahojení znova. Přesouváme se k dekorativní kosmetice a já začnu teda paletkou očních stínů. Vždycky jsem vám říkala, že miluju stíny od Inglotu, pořád to platí, ty stíny jsou nádherně krémový, skvěle se nanášejí, jsou skvěle pigmentovaný, opravdu vydržej celý den. Ale já, když jsem si sestavovala paletky, tak jsem milovala bláznivý barvy. No a poslední dobou jsem propadla prostě zemitým tónům, jemným tónům a prostě tak jako dohněda líčení. No a od Inglotu žádný takový stíny nemám, takže poprvé se tady snad v historii objeví Naked a Urban Decay. Vybrala jsem teda tuhle paletku Smoky, protože ji používám úplně nejvíc, mám ji nejradši, i když ji mám nejkratší dobu. Je to nádherná paletka, která má úžasnou škálu barev. Ty stíny jsou nádherně pigmentovaný, ale pořád mi texturou přijdou horší než ty inglotiácky, já si opravdu nemůžu pomoct. Ale nejvíc používám teda tyhle ty poslední čtyři stíny. Dá se říct, že když chci nějaký matný líčení nebo nějaký zemitý, tak vždycky šáhnu po téhle té paletce. Seženete ji v Sephoře, je to trošku větší investice, ale pokud máte rádi takovýhle odstíny, tak určitě s touhle paletkou nešlápnete vedle. S čím taky nemůžete šlápnout vedle je tenhle ten rozjasňovač od značky Dubal. Jedná se teda o Merylou rozjasňovač, je to nádherný zlatý rozjasňovač, má nádhernou retro krabičku, jeho 8,5 gramu a cena je kolem 499 korun, je to můj nejpoužívanější rozjasňovač, nedám na něj dopustit a tuším, že už se objevil i v loňských svatých králech. Prvně se objevuje ve svatých grálech taky tahle řasenka od Maybelline. Já jsem dlouhou dobu používala kolosálku, ale poslední dobu mi přestala vyhovovat. Pořád jsem hledala řasenku, která by mi udělala nádherní řasy a pak jsem dostala doporučení tady na tuhlectu. Má teda umělej kartáček, který je takhle zahnutý. Trošičku mi trvalo, než jsem si na to zvykla, ale musím říct, že když jsem se s tímhletím kartáčkem naučila pracovat, tak tuhletu řasenku používám už denně. Dělá mi krásný dlouhý řasy, krásně je zahustí. Cena je kolem 250 korun a seženete ji v každý drogerii. Co se týče korektoru, tak svatým grálem se stal teda korektor Fit Me od Maybelline, je to teda odstín 15, je to už moje druhý balení, nedám na něj dopustit, krásně zakryje kruhy pod očima, nějak se nestývá do vrásek a 6,8 ml seženete zhruba za 150 korun. Alverde gel na obočí v odstínu 02 Brown, za mě úplně nejlepší gel z drogerie, který se tam dá sehnat, samozřejmě na výběr mnoho dalších značek a mnoho dalších variant, ale já se tady k tomuhle gelu neustále vracím, jeho teda 6 ml, seženete ho v DM drogerii a stojí kolem 99 korun. Poslední věcí, kterou vám tady dneska ukážu, je teda báze potoční stíny, nebo spíše podpigmenty, už jste ji viděli několikrát a bohužel už se neprodává. Je to tady ta báze podpigmenty nebo potoční stíny od značky Essence. Její 7,3 ml a cena byla kolem 50 korun. Ta báze nádherně lepká, stíny se na ní přichytí a vydrží celý den. A já mám tohleto poslední balení a víc už nemám, bohužel se nedá už skoro nikde sehnat. Občas mi nějaká moje odběratelka pošle, že jí doma jakoby najde třeba zbyteček. Já jsem za to nesmírně vděčná, protože já už jsem vyzkoušela spoustu jiných bází a žádná mi tak nedrží jako tady tahleta. A byla bych moc ráda, kdyby tohleto Essence zase vrátilo do svých stojanů, protože až mi tohleto dojde, tak budu hodně nešťastná, protože žádný stíny mi s žádnou bází tak dlouho nevydržejí. Poslední věcí, kterou vám tady dneska chci ukázat, tak jsou teda laky na nechty. Vy víte, že já miluji Gabrielu Salvete a jejich pískový laky, to pořád platí, ale letos se k ním přidávají teda ještě tyhle ty laky, které jsou od značky eStyle. Na jejich e-shop najdete odkaz dole v infoboxe. Tyhle ty laky jsou úžasný.
Na výběr jsou v několika odstínech, ty vlaky dlouho vydržej, nebo aspoň na mých nechtech dlouho vydržej. Je jich 7 ml a cena je 49 korun. Tohle to jsou teda veškeré moje svatý grály pro rok 2015. Já doufám, že jsem to zvládla opravdu rychle, abych vás nějak nezdržovala v tomhle tom vánočním čase. Vybrala jsem výrobky, které si kupu pořád znova a znova dokola, anebo který si plánuju kupovat znova, protože mě opravdu hodně nadchly. Takže doufám, že jsem vás třeba k něčemu inspirovala, nebo že jste se s něčím se mnou shodli. Napište mi, jak si užíváte Vánoce, jaký jsou vaše svatý grály a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!